Hej, to, co mám na prstu, je touch gear, který můžeš získat i ty. Jedná se o návleky na prsty proti pocení, které vám pomohou vyhrát stresující situaci. Drž hubu, Jaro, teď tu mám řeč já. Hello, návleky si můžete objednat na této stránce za výhodnou cenu, odkaz v popisku videa. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a tohleto video bude docela dlouhý, takže si vemte nějaký snacky, nějaký pití a společně se dneska podíváme na EVBčko, řekneme si o tom tanku, protože já s tímhletím tankem vůbec nemám nějak videa na kanále, naposledy content s EVBčkem je nepletuli se, tak je snad Tech 3 linie stream, kde ten tank ještě myslím ani neměl OP spotřebáky. Má OP spotřebáky, řekneme si něco k OP spotřebákům, ukážeme si 4 replaye k příležitosti získání této modré chobotnice, o tom si taky řekneme a taky se řekneme o tom, jak snadno v úvozovkách získat Mka, nebo jak efektivně a rychle a na jistotu získávat Mka. Tak, začnu asi tím povídáním o tom tanku jako takovým, začneme v garáži, jenom vám řeknu nějak pár slov k tomu, k těm OP spotřebákům, k gameplay si potom řekneme něco v replayích. OP spotřebáky máte dva, máte vylepšený výkon motoru a nebyli super forstáž a máte reaktivní. Já doporučuji na EVBčko vozit tady tu kombinaci, více účelák, adrenalin a super forstáž. Pokud si nevěříte na ty jedné opravy, dropněte adrenalin, ale tu super forstáž tam určitě nechte, protože fávo je docela dost pomalý a je to ta pohyblivost, je jedna z jeho, nebo spíš ta maximálka, je jedna z jeho fakt slabších stránek. Super forsage vám zvedne maximálku o 10, tím pádem na 42 z 32 a to fakt dělá hodně. A na spoustě mapách, kdy potřebujete rychle teknout pozici, tak to fakt hodí. Já sám jsem tam hrál reaktivní místo Adra, ale Emperor mi doporučil tam hrát Adro, je to actually lepší varianta, takže doporučuji dál. Adro. Co se týče zásob, mám tady, máte oba písky na přidání HP, tím, že ten tank má fakt jako málo HP na desítkou heavinu, takže rozhodně ty velký písky, rozhodně ochranou sadu, protože dostáváte munice, dostáváte drivery a je to docela bolavý. A pak velký pudinka čaj, abych trošku boostnul samozřejmě výkon toho tanku jako takovýho. Co se týče vybavení, tak vozím tam tady tu kombinaci, to připlňování kvůli té shell velocity trošku, mám tam vert stop, ať s tím tankem můžu střílet za jízdy, protože se s ním dá střílet za jízdy, chování toho děla je naprosto úžasný, je to nejlepší dělo na desítkový heavyně, jakože bez pochyby. Obranný systém právě kvůli tomu zranění posádky, zraňování toho drivera, který sedí prostě tady a výdrže tomu Amoreku, který tady je respektive na šance na blow up. No a potom tady mám lepší HPčka a prvotřídní doplňky. Pokud vozíte tady tu kombinaci, nebo takhle, pokud vozíte adrenalin, nebo ještě jinak, nebo ne, necháme to takhle, nebudu vám to zbytečně komplikovat, já jsem vám tady chtěl teďka vyjmenovat jako různý kombinace, u kterých kombinací OP spotřebáků dát prvotřídní doplňky, nebo ten systém doručení doplňků, ale ono by to bylo asi moc složitý. Nechme to tak, že pokud vozíte tady ten setup, případně bez toho Adra, tak tam vozte ty prvotřídní doplňky pro delší trvání té superforsáže. Získáte přes nějak cca 3 vteřiny větší maximálky, což se hodí. Za 3 vteřiny ujedete prostě o kus dál. Tak, to by bylo k tomu tanku. Tím, že ten tank dostal OP spotřebáky, tak se stal ještě mnohem lepším, než byl. Je to moje extrémně oblíbená heavyna, je to taková moje... já mám ten tank opravdu jako hodně rád. Ještě k té kamufláži. VGčko nám přidalo takovou challenge, nevím, jestli se to má říkat challenge, asi jo, o tady tu druhou legendárku, o chobotnici X. Tato legendárka se dá získat tím, že dáte 4 Mka s tím tankem. Zatím se ohledně toho získává, toho
zatím se ohledně získávání toho kama moc neví, nebylo to nějak nikde ve hře announcenutý a tím pádem ani nebylo nikde řečen, kdy to končí, ale já mám takový pocit, že tady ta challenge bude už na pořád, dokud to kamu nepůjde získat nějak třeba v bednách nebo nějak koupit. Ale zatím byste měli být všichni schopní prostě zahrát 4 Mka a získat tady to kamo, který mě osobně se fakt jako líbí. Je hodně pěkný. Ukážu vám všechny ty 4 Mkový bitvy, které jsme si tady který jsem hrál v posledních asi 3 nebo 4 dnech na streamu. Asi 3 dnech dohromady za ty 3 dny mi to trvalo 226 bitev udělat ty 4 Mka. Trvalo to hrozně dlouho. Za těch 226 bitev jsem dal 34 prvních tříd a asi 58 druhých tříd. Takže to Mko bylo těžký, jak ten tank teďka hraje hodně jako dobrých hráčů kvůli tomu kamu, tak potřebujete přes 1600 base expu, což jsou hodnoty expu, který potřebuje třeba nová desítka po prvním týdnu, co přijde do hry. To znamená fakt hodně, to Mko je těžký a tady ty čtyři replay budou mít jednu věc společnou a to si řekneme hnedka v té první bitvě. A to nadvláda. Tohle mi bylo taky porazený na streamu. Po nějakých třeba 150 bitvách, co jsem nedal fakt ani jedno Mko, měl jsem tam i 7000 bitvu, měl jsem tam raketu 6000, prostě pro hry, vždycky to nějak nevyšlo. Tak mi bylo porazeno, že mám prostě zapnu nadvládu, což mě do té doby vůbec nenapadlo a je to naprosto geniální. Já děkuju, Dane, jestli se koukáš ještě jednou za tuhle skvělou radu a já vám ji opět takhle předám dál. Jak získat s nás Mka, nebo jednoduše Mka. No, kipujte báze, hrajte nadvládu, zapněte si nadvládu only a kipujte báze. Tím, že kipování bází funguje tak, že když kipnete bázi, tak se vám že přidávají body. A když kipnete bázi, tak každý ten bod, který se vám přičte, ten vítězný bod, tak vám dává expy. To znamená, že takhle, na rozdíl od střetnutí, tak získáváte expy navíc, který ve střetnutí normálně nemáte jak získat. A tato ukázka bude pochopit, tato bitva, pochopíte, proč vám ji ukazuju a pochopíte, proč o tom takhle mluvím. Tím, že to Mko je opravdu těžký teďka na těch střednutích, přes 1600 base expu a 1600 base expu na střednutí fakt to je nějaký třeba 6500 damage, nějaký 4 killy, nějaký spoty ještě. Tak opravdu je to jako hodně těžký dělat. A díky tomu, že v té nadvládě máte ten additional gain expu za to kepování, tak tohle to jako dělá ten hlavní rozdíl. V podstatě vám stačí jenom si na začátku bitvy kepnout třeba jednu bázi, v průběhu bitvy třeba druhou. A tady, mauzlík očividně trošku slaný, že jsem ho rozgoldil, vůbec mi to nevadí. Stačí si kepnout jednu, dvě, jak je slaný v ohledně těch goldů, ne? Nevím, sorry, hraješ mauze v roce 2021 proti super unikum hráči, vážně si myslíš, že do tebe budu prostě bouncovat APčka? Hell no. A pak normálně hrát. Kepnete si bázi, pak normálně hrajete a pak už to je docela o vás. Potřebujete prostě mít dobrou bitu, potřebujete mít damage, potřebujete mít killy, potřebujete mít třeba i spotting, assist. Ale já to uvedu na příkladu, jo? Například za 6000 damage a 3 killy by bylo 1450 expu, což by byla ve střednutí, což by byla prostě první třída. No ale v nadvládě, když si na začátku té stejné bitvy bych si kepl jednu bázi, tak bych měl 6000 damage, 4 killy, ale měl bych ještě ty nakepované body a opravdu to dá třeba těch 200 expů navíc, což dělá jako hrozně moc. Protože jinak 200 expů je ekvivalent prostě třeba 1000 damage, 2 killům, něco tak, nevím, odhad. No a v této bitvě bude přesně ukázat. Já teďka v tuhle tu chvíli mám kepnutý C-čko. A zároveň mám docela dobrou bitvu. Mám 4 killy, mám 5200 damage a ještě je proti mně
Kadibouda. A já tím, že tohle byla první bitva, kde jsem začal hrát tu nadvládu, tak jsem, a byl to hrát na streamu, tak samozřejmě pro content, jsem tady udělal následovní. Já jsem teďka mohl tu kadiboudu zabít. Já jsem si do ní teďka dal ránu, ať je na one shot. Já jsem si do ní dal ránu, ať je na one shot. A v tuhle tu chvíli já tu kadiboudu nechám žít. Já tu kadiboudu nechám prostě žít a mám ještě 3,5 minuty do konce a mám kepnutou tu bázi. Enemy nemá kepnutou žádnou. Takže já teďka budu čekat, a budou se mi kepovat bodíky a teďka získávám expy. A teďka prostě nemusím vůbec nic dělat. Ruce nahoru, respektive nohy nahoru. A musím to teďka samozřejmě hrát opatrně, protože nesmím si ho nechat nějak úplně hrozně moc ujet. Ale já jsem to teďka fakt chtěl hrát na jistotu. Tohle bylo první bitva, kde jsem opravdu věděl na 99%, že to bude M-ko, když to budu dělat takhle dál. On si týpek si myslel, že jsem AFK, nebyl jsem. A ti naši teammate očividně pochopili, co dělám. Já tím, že mám vyplay chat, tak jsem s chatem říkal, ty oni mě budou úplně blamit a hlásit, jaký jsem prostě úplný idiot, co dělám a tak. Ale oni chápali, že prostě farmím bodíky. Prostě farmím bodíky, už mám takhle 500 bodíků, no a mám ještě 2,5 minuty čas. On si furt myslel, že jsem AFK. Mohl jsem ho zabít, ale budu prostě ekipovat. A tadyhle to asi jako můžu trošičku posunout, protože já tady budu kepovat celou dobu. Tady jsem si ještě kepnul Bčko, ať mám tím budu ještě víc. A mám ještě minutu a půl, on tady střílel do té mrtvoly, ale teďka mě ještě bouncnul a já jsem si pro něj teďka dojel a tady jsem ho ještě úplně disrespektnul. Já jsem měl teďka 2 ty báze a prostě já jsem disrespektnul tak, že jsem ho ještě tady nezabil a ještě jsem si nechal farmit ty báze. To jsem neudělal kvůli tomu, aby ho strapnil, jenom říkám, já jsem jim prostě chtěl ty body a teďka jsem věděl, že ho už neobtočím, tak jsem si ještě chvilinku počkal, 900 bodů a dopil jsem si ho. Takže 5 killů, 5900 damage, ale bylo tam nějakých 600 cap pointů a to dohromady udělalo 1860 base expo. Což je strašně moc expů, za 6000 damage a 5 kg, tohleto, tadyhle za ty body, za ty keypointy mohlo být takovejch 300 expů. A tím, že jsem měl, 765 keypointů, tak odhadem to může být, já nevím, jedna zkušenost za 2,5 keypointu, něco takovýho, a takhle se dá dělat M-ka. A neplatí to jenom o fávu. Tuhle tu strategii můžete využít úplně s jakýmkoliv tankem, s kterým třeba je těžký dát M-ko, nebo s ním nemůžete dát M-ko, nebo máte třeba misi na první třídu nebo na M-ko. Prostě zapnete nadvládu only, kepnete si jednu bázi a hrajete. A jednou prostě tu lepší bitvu dáte, která když se nás tečte s těma kepovacíma expama, tak tam ty M-ka budou padat. Takže tohle to byla první bitva. Já to vezmu tak po pořadě, jak jsem ty M-ka zahrál, takže se podíváme teďka na Vinici, kde už si trošku popovídáme o tom tanku, o gameplay, o té bitvě a tak trošku dále. Já to trošku posunu, protože tadyhle vás nebudu úplně zdržovat tím, je to 10 matchmaking, 5 na každé straně a Vinice, což je pro tenhle tank docela dobrá mapa, díky tomu, že máte právě Super Forsage, nebo já vozím Super Forsage, tak jsem se hnedka, opět jsem se rozjel do Bčka, aby jsem měl cap, za normální okolnosti by se měl samozřejmě sem namit a farmil se heaviny, což z této pozice můžu taky, v podstatě. A tím, že nemají metko, tak bych nebo mají metko, ale mají ho tady, já jsem do něj dal takovou gamer ránu, prostě to dělo s fáva. Tady ty rány za jízdy prostě nejsou zas tak strašně výjimečné s tím tankem. Ale věděl jsem, že z těch ruin by mě tady neměl být schopný nikdo dekepnout, takže to Bčko tady budu mít úplně za free. No a teďka si tady zbořím ten sud, protože ten je tady hrozně otravný a nevidíte přes něj, no obyval se tamhle ve městě I7, do který jsem bohužel tady nezvládl zajímit ránu, tady můj aim nebyl teda moc dobrý, viděli jste, že jsem to tam nemohl trefit. No a teďka pušnu dopředu. Šede dvojka zdrhá, já nabím, že hečínko a hečínka 515 alfa, 120 pene. Není absolutně žádný problém. A bohužel jsem tady dostal od prasete nepříjemnou ránu do boku. Což
mi trošku samozřejmě jako nerflu mi hápka, tím, že vy těch hápek fakt nemáte tolik. Já tam mám, že velký písek a vybavení na HPčka a mám jenom 2400 pořád. Tak v podstatě třetina HPček pryč, no ale teďka se tady opilo to sůčko a já jsem ho tady prostě teďka nemohl probít. Já jsem to sůčko nemohl za žádnou cenu probít. Já jsem mu dvakrát trefil mantlet. A myslím si, že tady bude ještě jedna třetí rána, která nepromění. A to byla tady ta. Ten týpek měl být, kdyby si malinko porolval, tak měl být mrtvej. Měl jsem tady už mít skoro 3k damage, ale prostě jsem... Nedoměřil jsem si to. Zároveň trošku moje chyba právě v tom, že jsem to nedoaimil. Samozřejmě trošku mě taky podělalo RNGčko, protože jako misnout tři tady ty rány, to fakt je mega smůla. No Grill, podcenil můj reload, nemá proti třepinovku, nestihl zajet, takže já si do ní dávám hečko. No a tady ten dělík na té venici s tím fávem je naprosto skvělý. Tím, že máte věž vzadu, tak se vám docela dobře se vám hraje třeba kolem tady toho baráku napravo, že se tady můžete prostě sideskrpnout. A to stejný jako tady, je to dobrá pozice na hraní tady to tam. No KPFko mi tam pořád píkuje, já jsem se ho teďka trekl ránu na bok, no, nějak jako klučina neřeší a taky zároveň nějak trošku koukám kolem sebe, protože nechci, aby mě najela ta 5-7 heavy s grillem na bok. Bohužel jsem bouncnul tu 5-7 je 7 do boku, ale teďka jsem si všiml, že já celou bitvu jsem jediný, kdo má bázy, to znamená, že já už tady budu mít nakepovaných takových hodně, jako 300 bodů třeba, 200 bodů. Takže tady si dorážím kill, za killy, pokud se snažíte dělat MK, tak se snažte priorizovat, protože je za ně hodně expu, za kill je prostě, to je dobrý způsob, jak získat expy. Další kill, pokusím se tady ještě zabít to sůčko, což se mi bohužel město nepovede. Ale to nevadí, je to aspoň damage a ještě tady je ta 5 heavyna, do který se pokusím si ještě urvat nějaký čísla. Pořád jsem jediný, kdo má bázi, pořád jí nikdo nedekepnul, takže pořád tady mám pasivní příjem expu. 5-7 heavyně dávám ránu, ramuji, dopínají náš tým. Mám z toho jenom 2 killy, jenom 5600 damage, 5700, což by na MK za normální okolností absolutně nebylo. Ale je to opět 17-19 base expu, protože mám 510 cap pointů. Děkuji Bčko, děkuji za další Emendo. Mko, high caliber, 6k damage. Docela taková pěkná hra s fávem. Ukázka to, jak je ten tank. Prostě noise. Další mapu tady máme slepou kolej, což byla bitva z ranního streamu. Ze včerejšího ranního streamu. Kdy se docela dařilo, byla to první bitva streamu. Úplně první bitva streamu, takže kdo jste byli na streamu, tak možná můžete pamatovat. A důvod, proč chodit na streamy, protože v podstatě já nehraju bez streamu, takže všechny replay, které se objeví tady na YouTube, moje, tak jsou zahrané na streamu, takže je fajn tyhle ty bitvy vidět live. Někdy jsou moje reakce docela priceless. No a tady tu bitvu já jsem zapomněl, že bych měl jít kepovat a jel jsem teda spodem, normálně klasicky na mid. Ale Mko to bylo, takže uvidíte, že nakonec to nebylo tak špatné. No, objevila se tady prostě E-stovka, která jede dozadu, objevil se tady krán, který mě píknul. Bohužel mě treknul, takže já jsem hnedka úplně od začátku bitvy bez oprav, což není vůbec dobrý. Tím, že vozem je jenom jedné opravy, tak každý opravy bolí. A tady se nejsem jistý, jestli jsem tu Death Staru trefil, ale skoro mám pocit, že i jo. A můžeme se podívat potom po bitvě. Nebo až se spotne, tak to uvidíme, jestli bude mít méně HPček. No, počítá se mi tady asist do toho krana, což je super, protože asistovaný damage, jak spotting, tak tracking, takhle. Tak vám taky přidávají expy a Death Staru jsem opravdu trefil ještě někdo v tom keři, takže... Mám tu blind jeden, protože mi nesedí tady číslo s tou stužkou. Takže Death Stara mrtvá, což hrozně potěší. Měl jsem tam ještě štěstí, že mě bouncnul, ale on mi viděl, jestli tam někam věž, takže není divu, že mě bouncnul. No a tady jsem zkoušel trefit kopulku krana, což mě stálo bohužel jednu ránu od něčeho zakempeného na bázi.
No a teďka vidím, že enemy metka nám totálně pušly base a teďka nám umře naše devítková wafle. Nebo to je jenom otázkou času, než umře ta wafle. Já se tady pokusím dát do té škodovky ránu, což se mi povedlo. No a teďka čekám. Už mám 17 asist, což opět pomůže. A tady jsem bohužel nemohl podřesat toho leoparda, protože on tam najel tak, že jsem ho neviděl přes tu wafli. Naštěstí tadyhle přesnost tohle děla opět nesklamala. A dal jsem mu tady sideshot do boku věže. On mi teda tady ránu vrátil a já jsem z nějakého důvodu ho zabil až teď, začal jsem se na něj točit hrozně pozdě. Kdyby ten leopard do mě furt střílel, tak by mi stihl dát možná ještě dvě rány. No a teďka jsem najel prostě na krana, mám nabitý adro a krani se s tímhletím tankem vypínají na jednavé jedničku, Favo versus kran, takhle. To je úplně skvělý, protože krán nemá DPMko a vy jo, s Favem. A krán má slabý boky a vy máte hečínka. Takže prostě každý krán se rovná hrozně ho rozbijete héčkama a ti kránové budou strašně plakat. Tady jsem mu dal teda APčko, protože on se mi začal uhlovat a to héčko bych pravděpodobně neproměnil úplně 100%, takže jsem si na jistotu dal radši APčko, doklepl ho a teďka konečně jsem se dostal ke kepnutí toho Bčka. Takže už mám 2 kily, 4000 damage. Tady jsem se snažil dát ránu do té stovky, ale on se úhloval docela dobře a nemohl jsem ho prostě probít. No a teďka se spotla tam, spotla se ta K9 jednička na bázi. A já jsem teďka docela ztrácel čas tou stovkou, měl jsem se už dávno rozjet po té K9 jedničce, protože týpek tady prostě, nevím. Takže docela placený herec a docela zadarmo nafarmený damage, ale bylo to M-ko, chtěl jsem vám ho ukázat, na streamu jsem vám slíbil, že vám udělám video ze všech těch 4 M-ek na tu chobotnici a tohle bylo teda třetí z nich. Klučina nám tam ještě před minulou ránu zahořel a umřel, takže 3 kily, 5700 damage, 5800 damage. 5900 damage skoro. Myslím si, že to bylo i 6000, ale teď se nejsem jistý. Ne, jo, tak 6100 damage dokonce. Byl tady assist, bylo tady 2000 assistů, což je fajn. Docela málo vítězných bodů, 210, ale i tak to asi trochu pomohlo. 1679 base expu. Já si myslím, že opět docela hezká hra s fevečkem. A poslední bitva s fevečkem bude na horském průseru. Což byl poslední M-ko odehraný na včerejším večerním streamu a po týhletý už jsem si drandil modrou chobotnici. A tadyhle, v týhletý bitvě, opět, desítkový matchmaking, pretty much, 5 desítek na každý straně. A tuhletu bitvu, já tuhletu mapu hrozně nemám rád s tím tankem. Nebo celkově, já tuhle tu mapu celkově jako nemám rád. Neumím jí moc hrát, nesedí mi. A tadyhle jsem takenul tady tu Haldan pozici. Možná, a co jsem asi měl udělat, tak měl jsem jít rovnou do C-čka. Já jsem to z nějakého důvodu neudělal. Asi opět, protože jsem zapomněl, že prostě potřebuji kepovat. Ale začal mi tady píkat Conqueror, takže nakonec se mi tady ta pozice vyplatila, protože já jsem mu dal hnedka jednu ránu za free. Tady jsem se mu snažil dát ještě druhou, bohužel on se mi schoval. Ale píkl mi tam ten krán, kterým jsem dal hezky track a týpek tady dostal retrack a už nemá očividně opravy, má bohužel opravy. Ale teďka už nemá asi opravy, protože předtím použil multifunkční sadu a teďka by měl mít poškozenýho drivera. Už by si ho neměl opravit, pokud se nepletu. A ten krán si ho teda actually opravil, takže krán vozí multifunkční sadu a lékárničku. Nevozí opravy, ale vozí prostě jakoby double lékárničku. Pěkně, no. A já jsem tady dostal engine damage. Já jsem se ho teďka neopravoval, protože vidím, že, nevím, pušli jsme ty enemáky, dvě ruský heaviny nám tady píkujou dolík a všiml jsem si, že ten Conqueror pojede tady z boku. Takže jsem si tam předmířil, dávám úplně zadarmo jednu ránu. Malinko jsem si teďka couvnul, ať mám Haldown a nemůže mě střílet ten krán a opět tady budu trestat toho Conquerora úplně za free. Tenhle ten tank je docela hodně autentický tím,
Že má věž vzadu, rozhodně nesedne každému, je to těžká hevina na hraní, fakt jako je to těžká hevina na hraní, ale máte strašně moc dobrých vlastností, máte skvělý dělo, máte armor, který vidíte, že docela funguje, v každý bitvě jsem něco aspoň málo nacinkal, máte docela hodně tvrdou věž, samozřejmě kopulka je weak spotem, vidíte, že tady jsem už dostal jednu pene, ale ta kopulka je v podstatě jediný tak jako spolehlivý weak spot na té věži, pokud máte Haldown, tak tady to je neprobitelný, tady to je taky v podstatě neprobitelný, pokud nemáte nějaký extrémně silný heaty, který to pak můžou probíjet, tadyhle tuhletu část věže, potom třeba sem, nebo takhle sem. Vrchní plát není moc silný, ale taky něco dokáže odcinkat, on jak je pod hodně velkým úhlem, tak i malý na uhlování dělá velký divadlo. A tím, že máte věž vzadu, tak samozřejmě se dá sidescrapovat. Nemáte úplně nejsilnější boky, ale dá se s ním sidescrapovat. Na streamech jste mě s ním mohli vidět sidescrapovat docela často a jako v podstatě pořád. Na tomhle tanku se aktuálně snažím na streamu do 1000 bitev, mám asi 820, udělat 3300 průměr, mám asi 3230. Takže pokud vás zajímá gameplay tady s Fávem, tak rozhodně budu moc rád, když přijdete na stream, kde budu ještě nasledujících pár dní hrát tady tenhle ten tank. Pušujeme, zabijím krana a najíždím na tu chlápe I7. Bohužel se tam objevila ještě wafle, od kterých jsem teďka dostal nepříjemnou ránu. Dávám jí hash. Tady koukám, že tady už jsem si dal 10 hashů a ne 8, protože jednou mi těch 8 došlo a já jsem z toho byl trigger, tak jsem si jich tam dal prostě 10. A vím, že tady je někde tank. Vím, že tady je někde tank, proto já jsem si tam předmířil, kdyby se náhodou spotl, on se nespotl, místo toho dávám tady teda ránu tý I7-ci a ten tank tam fakt byl. Škoda, že jsem dostal tu jednu ránu, teď si musím už dát docela pozor. A vidím, že ta wafle teďka ujíždí, takže já si jenom na něj tady počkám. Vím, že má protitřepinovku, takže hečka nemají reálně moc smysl, mohl bych ho rolnout klidně jako fakt za málo. Dávám mu tady teda damage, mám jeden kill 4500, zatím jenom a nemám, myslím si, že vůbec žádný cap pointy. Tady bohužel se mi nepovedla rána do té 121, ale teďka se rozhoduju, že pojedu capnout to Bčko. Protože já jako potřebuji nějaký ty cap pointy, ovšem objevila se tady 121, který dávám teda docela pohotově ránu. A pademka po tom, co jsem do ní dělal ránu, stojí. Pademka za free, děkujeme. Takže 2 kily, 5500 damage. No a tadyhle, tu bázi jsem si teda kepnout nestihl, ale povedlo se mi dát tady ještě ten killshot. A jelikož i killshoty předávají vítězný body, tak stačilo nakonec na to poslední jemko, tady ty 2 killy a 5900 damage. Což se docela divím, tohle to bylo opravdu podle mě jako hodně na hraně s těma expama, protože to nebylo jako, koukám, že 1527. Napadá mě, že tahle ta bitva, jak byla hraná jakoby až další den, tak došlo k resetu možná nějak statu nebo nároku, protože na streamu jsem měl spoustu 1550 plus prvních tříd a nebylo to M-ko, takže tady to bylo z nějakého důvodu trošku nižší, poslední M-ko, opět docela si myslím hezká ukázka tady toho tanku. Favo za mě naprosto úžasný tank, linie na něj je opravdu super. Black Prince je, dá se říct, OP, Cairn je velmi silný, Conqueror je skvělej a Favo je DPM beast, který má teďka modrou chobotnici. Doufám, že VGčko tady ty challenge na legendárky, který se budou dát odemknout v úzovkách pouze skillem, bude přidávat časti, protože mě to baví, pro mě to je vždycky důvod ten tank hrát ho dobře, snažit se a je to content pro vás na videjka a na streamy, takže keep up Wargamingu, tohle se mi fakt líbí. Tak jo, tohle by bylo teda z půlhodinovýho videjka o Favu a emkování a nadvládě a všem, všechno. Doufám, že se vám tady to videjko líbilo, děkuju všem, pokud jste dokoukali až sem. Pokud jste dokoukali až sem, napište mi do komentářů, dal jsem to celý.
napište, dal jsem to celý. A dostanete zaručeně srdíčko ode mě na váš komentář. Nezapomeňte dát like tady tomu videu, jestli jste se naučili něco nového, případně jestli se vám videjko líbilo. A nezapomeňte odebírat můj kanál, pokud tu jste nový. Nic vás to nestojí, jakdykoliv můžete změnit názor, ale každý den vychází videjka, který vás naučí a udělají vás lepším ve vodku. Každý den streamuju, takže můžete odkoukat spoustu pozic, taktik, různých věcí a tak. Navštěte popis videa, kde naleznete odkazy na všechno důležitý, na TouchGear, na náš komunitní Discord server, na můj Instagram, kam rozhodně dejte follow. Teďka docela Instagram rozjíždíme a budu tam taky vyhlašovat nějaký soutěže, takže pokud se budete chtít zapojit do nějakých soutěží, dejte follow na IG. Díky moc za sledování, za pozornost, za půl hodiny vašeho života. Mějte se moc pěkně a u nějakého dalšího videa nebo streamu se mějte. Ahoj.